Červená růžičko, proč se nerozvíjíš? My jsme u Standy nejdříve zvolili práci v pražírně. A předtím jsme se cítili blbě. Větší obavy měli zaměstnanci a ty spíš hledali to, že zvládnou to, udělají to, jsou schopní. Byl málo komunikativní, měl strach, protože nikdy vlastně nepoznal nic jiného. To je to, že jsem se nudil, že jsem neměl to na práci. A prostě, že mi chyběla práce. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Ta, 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 ta. Vznikli jsme jako občanské sdružení Martin při odborném učilišti pro žáky s více vadami. Chodíme do přírody, potom jezdíme s kapelou, máme svoji kapelu Osečánku. Na co hraješ? Já nehraju, já moderuji a uvádí. Začali jsme spolupracovat primárně s OSEKem, což je domov pro osoby se zdravotním postižením. Jsme zařízení, který teda poskytuje sociální služby pro muže, věková kategorie od 18 let vlastně do konce života. To je můj nejlepší kamarád, Jarda Pivnička, pojď sem ke mně. Já mám strašně rád a který je můj nejlepší kamarád. Prošel rekvalifikací u nás a původně nastoupil sem do pražírny, kde vlastně pracoval ve výrobě. Pojďte k nám, Pepičku, pojďte k nám, Pepičku, pojďte k nám, nechodíš. Ale protože Standa byl hodně komunikativní a trošičku furt koketoval s tou myšlenkou, že by si chtěl vyzkoušet i práci prodavače, což je druhá jakoby činnost, kterou jsme nabízeli jako pracovní uplatnění v rámci projektu, tak jsme se se Standou domluvili a začátkem května vlastně přestoupil na pozici prodavače do tréninkového obchodu ve Strakonicích, kde se velice dobře uplatnil a myslím si, že ještě lépe si tam našel to svoje místo. Máme to balení, ale je to také vzdrníčka. Jo, tohle? Jo, no to jsou ty vzdrníčka, jo. A máme to už trochu vyčichlí. Už trošku jo. No. Všechno se mu dostávalo, neměl žádnou zodpovědnost a teďka najednou se změnilo to, že musí si pamatovat, v který den má vstávat, musí si pamatovat, kdy má odejít dřív do práce, aby stihnul autobus, musí si pamatovat, který den nebo který týden to není. Takže se naučil vlastně brát zodpovědnost za ten svůj život do svých rukou. Zdravím Osek! Ty jsi tady, kolik jsi říkal? 40 let. Takže myslím si, že po 43 letech je to poprvé, co on má placený zaměstnání a může se teda uplatnit na trhu práce a jít mezi lidi a dostal i nějakou takovou tu možnost odejít vlastně jakoby z bran tady jakoby Oseka a osamostatnit se. Takže 190. 190. Jo? Tak. Dám jí dvousovku, takže ji vrátíme. Na samostatný život, aby opustil brány tohoto zařízení, myslím si, že ještě to není, ale má našlápnuto v tom, že by časem, kdyby ten vývoj dál pokračoval a mohl by udělat on sám ten krok té samostatnosti do toho samostatného bydlení, tak potom se to tam zase změní, poněvadž zase tam trošku víc nastane větší samostatnost a větší zodpovědnost sám za svůj život. Pracujou tady 3 měsíce. A baví se to tady? Baví. Jo. Moc. A chceš sem chodit? Ta vedoucí je na mě hodná, paní Fancová. Financování tady tohodle toho projektu a těchhle těch všech aktivit nám bylo umožněno díky penězům z Evropského sociálního fondu. A chci, aby tato podejda fungovala furt. Jo. No, na furt. V rámci projektu máme 30 klientů podpořených. Ne teda úplně všichni prošli rekvalifikací. Rekvalifikací prošlo kolem 27 klientů. Jo, a taky dělám diskotéky. Ty mi nemají disc jockey. A pro koho?
Veřejně? Jako tady Polky Zmačková. Dělám potom pro nás. Určitě i po skončení projektu tady ta místa v rámci pražírny pokračovat budou a z těch tréninkových pracovních míst se vlastně budou stávat místa trvalá pracovní s udržitelností dlouhodobou. Já jsem tady úplně spokojený. Úplně jsem spokojený. Pár moc. Potom budu říkat tvému bratu švák, že... Ta-da-da-da-da.